Tady všichni? Táboře. Kde máme Rendu? Já jsem tady. Ty už někam běžel v tábore. Počkej, poblíž Nejsi 700, s náma? 730. Já tě nevidím. Jak mě nevidíš? No nejsi u nás připojený. A teď jsme tady Už není v všichni. táboře. Ale jinak je s náma. No. Běžel už. Jít jsem s váma na mapě. Hele, Jo, až teď, ty vole. Ale tak to, počkej. Ty vole, ty jsi zase utek. já to mám 700 do tábora. Do... Počkej. Co? 623 to Já mám. Já myslím, že my půjdeme plnit teď tu misi a ty to natočíš s tou novou grafárnou, ne? A řekneš to potom na YouTubeko. Jo. No, tak mi přijde